Tak, Barunko, máš Co? zavřený oči? Jo. Zahrajeme si jednu takovou hru. Jakou? Neotevírej ještě. Jo. Se ti bude hrozně moc líbit. Jaká? No, uvidíš. Jen ještě chvilku vydrž, ono se to načítá. Ještě vydrž, pořád drž. Já už tady Teď vy, jinak nevydržím. můžete psát do komentářů, jestli Baruce se tohle hra bude líbit, jo? Chválně. Můžu? Můžu už to hrát? Takže, můžeš, teď. Mňau. To se mi fakt nelíbí. Čau, lidi, tady je tatínek a Marunka a my tady máme simulátor kočíček. Je to něco jako zase Saber simulátor nebo Ninja simulátor Ach nebo posilovací. Ahoj, ty jsi jo. taky krávočka, Ach jo. tady jsme v safe zóně, tady končí, se tady o, tamhle asi něco nahraní. To mě fakt nebude bavit. Pojďte na pískoviště s To mi kočkou. nebude Hele, máme bavit. plný ten, jakoby ten bagel. To Tak to mě fakt nejdeme nebude prodat. bavit. Proč zase kočky, proč ne psy? Je tady nějaká cesta nahoru. Já chci psy, Jinak lidi, já ne si možná kočky. myslím, že na to je nějaký kódeček, určitě na tuhle bláznivou hru. O, dostali jsme nějakých 1000 rybiček, tady jsou rybky, neuvěřitelný. Ach Vstáváme za ty jo. drápky, dostáváme 1000 rybiček. Kde je šopík? Tadyhle je hodně kočiček. Ach Tadyhle kočičí jo. král asi. Proč? Jasně, tady si kupujeme, co nám to dává víc prostě. Je, my tady máme duhový míček na Ach hraní, si jo. koupíme. Ne, ten je za robluxáky, za hodně robluxáků. Koupíme si tenhle ten větší míček. Ne. A kolik potřebujeme? 2 miliony kočiček nebo kočičích rybiček potřebujeme, jsme se mohli dostat dál. Si koupíme ještě jeden kočičí drápek, jak měl červený, ten se k Ach nám bude jo. hodit. Můžu Ach tady jako jo. bouknout jinačí kočku? Mňau. Škrábnout. Tohle mě fakt nebaví. Je, ale oni tady mají stejný praporky. Ahoj, ten je pěkný. Jau, to je pěkná kočička. Ježíš, podívejte, jaká jsem krásná micka. Není to krásný, lidi? Já vím, že máte rádi simulátory. Hele, tady jsou zadarmo rybky. Tak se aspoň zaskáčeme. Já chci. Tak počkej, je, jak to mňouká. Ono to mňouká. Slyšíš to? Ne, já Hele, nemám budeme tady, sluchátka. možná se dostaneme na vrch. Tady budeme dostávat ty korunky. To je, víte, jak je to v Saberu? Jasně, dostáváme po jednom. Tak já tady počkám, dokud Já nás to nikdo chci slyšet. nevykylí. Já to dám Barunce, aby slyšela, jak to mňouká. Ona miluje kočky, totiž Barunka, jestli o Ne, tobě ví. nemiluju, já Hele, miluju. koukej, hele. Mňau. Okay. Už nás zabil nás nějaký kočičí velký týpeček. Hele, nejsou tady nějaký mazlíčkové? Grubrevar, tady je i Grubrevar, když půjdeme třeba, tak nám to bude dávat 20% coinů navíc, jako dostaneme fantito. To nevím. Mňau, tady spapám. Ale tady je něco, denní Tady odměna. Dojdi pro žádný. tu denní odměnu. Tady už vůbec tady není žád to nějaký zvuk. Já oni mňoukají ty kočky. A jak? Jdi nahoru se pojď, co tam je Oh taky. no. Oh, co A to je? jo. Toč, musí se Ne. točit. Já pa... Oh, ty jo, to Co? rychle mizí. Třeba už je tam cizí kočka, víš, tak kdo tam vleze první, ten vyhrál. Chceš počkat, jestli to obnoví? Teď, ať jdi. Von. Cože? Zasekla si se voro. Já nechci teď kočičí drápy zase. Skáče to? No, tak nám vyskáče. Tak a pádíme nahoru. Dobře, Baru. A jsme tady. Co to tady dostáváme? Nic, ale jsme tady nejvyšší kočka. Ukaž kočičí drápek, zamňoukáme si tady. Švihni ho. No. Au. Cizí kočka nás zabila. Já se jdu. Ale tam je nějaký to. Na Já hranic. vím, jak mě to bude bavit, že si to budu představovat, že to jsou psy. To nejsou pejska. Ach jo. Kde jsem viděl? Tamhle bylo něco na dělo. Já jsem to jdu podívat, jestli mě teda nikdo nezabije. Wow, mega double jump. To tady mega, nech to. Nech to, já jdu tamhle si hrát. Koukej. Já chci. Wow. To Tak chci. tam dojdi a tadyhle nahoře si můžeme hrát možná s tím míčkem. Lidi, pan moje kočičky. Musíš asi to přeskákat, to je točítko. No, přeskákej to. To Mám to nejde. zkusit? Ne. Dobře. To je, Jako, počkej, ale tady cest... Viděli jste to, lidi, my jsme byli chvilku v tom točítku normálně. Jako, docela, jako mě to baví. Docela mám jako ráda kočky, ale víc psy. Já tady dojdu hlavně tímhle tou Ale zkratkou. mám jako ráda O, lidi, kočičky. bojte, kde jsme? Můžeme si s tím hrát? Ale mám taky ráda kočky.
Podívejte, jaká jsem teďka překrásná mňoukačka, malá. Já mám taky ráda jako kočky docela. Ježiš, to je hustý. Mňau, mňau. A kolik tady dostáváme? Dostáváme tady stejně. Musíme si koupit větší to, klubíčko. Maru, dojdi koupit větší klubíčko okay. Do šatníku. Baru, dojdi koupit větší klubíčko do šopíku. Tak jo. O, kde šopí? Tadyhle šopík. Tady. Ne, tady banka, co je banka? Podívej, ještě co je v bance, se podívej. Šopík. Ne, klubíčko, potřebujeme větší. Tak, jedno větší klubíčko. Nebo kup dvě. Ať máme pořádně, ještě kup. 50 na 50 rybiček. No, kup to. Tak, dobrý, to už nekupuj. To už nekupuj. Počkej, a ještě, pusti tam. Já se podívám na tu klasu. Jo, to bylo za 2 miliony, že jo? Za 2 miliony mňoukacích rybiček. A co je tohle banka? Tady něco? Jo, tady se prodává. Aha. Tady jsou denní odměny. Ale tam někdo nahoře stanuje. Já tam chci taky. Ale tady jsem se chtěl bojovat ještě nadělo, jestli nás to třeba nevystřelí. Mňau. Mňau. Halo? Nevystřelí. Ten zadek. Kočičí malej tno zadek. Já tam chci vlejt do díla. Wow! Já chci taky. Ale to vážně vystřelí. Jsi trošku divná kočka. Taková rozbitá kočička teďka. Jdeš do díla zase? Ale tamhle má někdo obsazený ten praporek. Takže jste možná mohli dojít obsadit. Ale tam jsou mimozemštění, co to bylo? Jdem. Jsi pomalinku dozadu teda za co, aby ti to pořádně vystřelilo. To nejde. Víííí. Ne já. Půjč mi to, já se jdu ještě jednám lepodělat. Já to chci. Maruško, říkala si ti nebo... Wow, co to je? Já to chci. Co to je vy za vysílač tady? Wow. Já to chci. Co to dělá? Já to chci. Tady nějaká zářící věc. Nebo přiletěli mimozemštění. Támhle to je. Já to chci. Prosím, co to je za kolečko? To je pro kočky. Přece. Jo, za to jsme dostáváme odměnu navíc. Tak ta kočka šla po nás úplně. Nech nás být, kočko. Mňau, jak chci někoho zabít, poškarábat mu úplně záda. Potom. Já tam chci, do hradu. Dej bacha, jde škrábal za námi. Dobrý. Wow, tady kočičí hrát nějaký. A další klubíčko na hraní. Mňau. Tady máme ty Máme malou sílu, oni už tady mají. Ale takhle něco je. Co tam je? No, tady jsme ještě nebyli. Tady u tohle toho pana robota. Počkej, to nám kupujeme si zdraví za... Můžeš to koupit? Bejváme něco? Co prodáváme teďka? Jo, tady diamanty to stojí. Tak si zvýšíme trochu zdraví. Nevím, za co jsme ty diamanty dostali. Nebylo to za to červený, jak jsme možná to? Jak, ne. Tohle to zářící červený? Ne. To mají kočky přece rádi. No. Ne, za to dostáváme rybky. Tak za co jsme dostali? Jo, jak jsme byli na té hoře. Jak jsme byli tadyhle na té hoře. Protože tady ta kočka nás pořád pronásleduje, ale... Chtělo by to obsadit vlajku, aby nám to chodilo. Ale já tam zkusím dojít na tu horu, když tam teďka nikoho nevidím. To jsem se splat, vidím tady někoho. Ahoj. Ahoj, myslím, že jsem jedne... Oh, zmizel. Dobrý. Jo, pojď. Ale dostáváme ty diamanty červený, lidi. Dostáváme diamantíky červený. Tamhle si někdo kem... Jak se tady tou ohrádkou celý ohraničený. Tam je ten nejhezčí, protože to je naše barva. Nejsem stejně krásná. Ale už nás jde zabít. Ahoj. Já ještě nikam dojdu. Ještě se teď nikam podívat, jestli si viděla nějaký zajímavý místečko. Hele, modrá, chceme fialovou, že jo? Kde ta fiala? Ta fialová je tamhle na straně. A to je prázdná, tam nikdo není. Nikdo se tam snaží skákat. Jo, je tam, nikdo tam má obsazenou vlajku. Teď mu jde někdo vzít. Teď je za ním, moc si nás třeba nevšimne, pak mu jí vemem. Počkej tady v tomhletom... Hele, už mu jí stahuje, koukej. Tam má svojí. Ne, už tam ten druhý, hele, mňau. Tak vezmeme něco jinýho. Ale tohle je hlavní šéf, ten nás mlátí pořád, jako. Tak vezmeme třeba tuhle zelenou. Hmm. Ne, tam už nikdo, ne, tak modrou. Nebo červenou. A nebo počkat vždycky, když on odejde a vlejs mu, jak je tam ta korunka, no jedině. Protože tam jako... Tak jdem na modrou. Zkus na modrou, teď tady nikdo není. Lidi, my se, tamhle, na tu žlutou. To je blízko. Wow, kudy? Pak. Bacha, už jde. Už jde hlídačí kočka. Přestaňte nás zabijet! Ona se jenom škrábne po zádičkách. To nic neděje.
Tak Varunka zkusí ještě dojít jednou praporku. Já vzám dám tak ty tomu drap. Modrýmu, pojď. Když jsme mohli stihnout, když se nás všimne, modrá. Důka si kočka, to je dobrý. Nahoru. Ten nejde. Musí. Dobrý. Tak, dobrý, a sundáváme. Ne, už jde po nás. Už jde, kámo, kočka jde po nás. Drc. Přestaňte nás zabíjet, lidi. On si to hlídá, on je dobrý. Tenhle ten je fakt dobrý kocourek, jako. Tak jo, lidi, já doufám, že se vám tohleto videočko líbilo, hrát to nebudu, ale aspoň vám ukážu, co vzniká za různý bláznivý simulátory, máme i takovýhle kočičí prostě. Ahoj, nikdo nás koukám asi poznal. Mňau, mňau a mňau. Tak jo lidi, mějte se krásně a mějte se krásně. Ahoj. Co bylo tam nahoře? Nic, veď? Nechte nás, čau.